Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 8, prázdný čtverec, pokračujeme třetím cvičením, otevírám třetí cvičení, vyčtete zadání, prosím. Nakresli a napiš. Jo, budeme se orientovat na číselné ose, budeme roznášet tady ty dopisy do jednotlivých čísel popisných, do jednotlivých domů. Pojďme si trošku tu orientaci připomenout. Tak 8, když je tady 0, tady 5, tak 6, 7, 8, tady. Výborně. Jedeme dál. 5, ano, tak to bývá znázorněno takovou silnější čárkou. 7, to je hned před osmičkou, ta byla tady, takže 7. A ještě tady 5, 6, 7, jo. 0, ta je na začátku osy, 6. Hned za pětkou, takže 5 a doprava. 2, 0, 1, 2, 4. Hned před pětkou, 5 tady, takže tady, 3. Takže když tady byla 4, tak hned před 4 je 3. A ještě tady máme 1, tak ta je hnedka za nulou. Tady. Výborně. Matýsek nás chválí, takže když nás Matýsek chválí, tak proč byste se do toho nemohli pustit samostatně? Držím vám palce, dejte se do práce. Máte hotovo určitě. Takže jste začali s červeným dopisem, malá nápověda, odnesli jste ho do domu číslo 4, tak a potom jste pokračovali domem číslo 2. Tak vidím tady 4, takže před 4 hnedka je 3 a předtím 2, takže tady sem patří dopis do domu číslo 2, ten modrý. Zelený dopis, 8, číslo popisné, 5, 6, 7, 8, až tady, 8, no a tady 5, takže to je hned za 4. Tak, no, ta není moc vidět. Kdo jste to psal ta čísla tuškou, tak jste to měli možná lepší. Tak a podíváme se ještě na to druhé, já si myslím, že to už můžeme zrovna řešení, tak máme ho trošku větší, tak si ho takhle zmenšíme. Jo, tak tady to si pamatuju, že to máme stejně a tady 1, 3, 6, 8. Kontrolujete ve vašich sešitech, máte? Skvělá práce, dovedete čím dál víc cvičení úplně samostatně.